Návleky na prsty, se kterými sám hraju, a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporuješ formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v tomto videu se podíváme na dva replay, konkrétně to bude s desítkovým Vickersem a s novým Battle Pass tankem, to znamená Underwasserpanserem, který je přímo tady, a jak už název tohoto videa napovídá, tyhle ty replaye budou zreprezentovat, řekněme, poziční stránku věci. A ne, jak je jako positioning v této hře opravdu někdy důležitý. Kolikrát je vám positioning v této hře úplně k ničemu, když bitva opravdu během minuty a půl vám umře 6 tanků. I takové bitvy se stávají, bohužel v těchto bitvách se toho dá jenom pramálo co udělat, ale jsou bitvy jako ty, na které se podíváme právě teďka, kde opravdu jenom díky pozici a nějakému chytrému využívání spottingu, kamo systému, kamo bonusu a tedy celkově chytrému využívání vašeho tanku, tak jste schopný mít fakt jako pěkný hry. Podíváme se na Kolobanovku s desítkovým Vickersem, to bude první replay, a podíváme se na M-kovou bitvu s Panserem, který bude docela jako, i když to je 6, jako tier 6 gameplay, tak to bude docela zajímavý. Takže vy všichni, co mi pořád píšete o nějaký gameplay, nějaký replay z nižších týrů, tak si právě tady v tom videjku přijdete na svý. Dobře, jdeme na to. Vickers, ropný pole, desítkový matchmaking a takovej setup, který já, když jsem tu bitvu jako hrál, samozřejmě na streamu, tak jsem absolutně nečekal, že enemáci to zahrajou tak, jak to zahrajou. Já nebudu ale předbíhat. Samozřejmě se pokusím si dát nástřel na midu, protože mám lighta s největším dohledem ze hry, a pokud enemáci pojedou dolů, tak já tady budu mít krásně možnost si tadyhle v těchto místech na tom krosu dát rány, případně tady na tom krosu. Případně teoreticky bych si mohl i spotnout tanky třeba někde tady TDčko, případně tady tanky jedoucí nahoru. Takže já se sem najedu do pozice, čekám, žádný spot furt nepřichází. A žádný spot furt nepřichází, a to je opravdu divný, protože vždycky, když tady někdo jede, tak už by se tady spotlo. A v tuhleto chvíli já se rozjíždím a říkám si, OK, tak to je jasný, enemáci všichni musí být na druhé straně. Což se nám začíná tady pomalinku potvrzovat podle minimapy. No a takhle. Já se teda, abych vysvětlil, tady se teďka spotlo prase, tady vzadu, a já do něj teďka nestřílem. Nevím, kolik to je metrů, ale prostě můj plán byl takovej, že já mám velký dohled, velký kamo, tak si zajedu co nejdál, ideálně třeba někam k redline, abych měl opravdu jistotu, že mě nikdo nespotne, ani kdyby se prostě nějak pohnuli o pár metrů, nebo tak. Takže já jsem se dostal sem do této pozičky, nabíjím adrenalin a budu tady párat na 300 metrů prase. Opovažte se, já varuju vás, v komentářích si přečtu jednou, že se s lightem nemá kempit. A protože jako mě je úplně jasný, že takový komentář tady bude, i když doslova, kdyby jsem hrál zrovna tady v této bitvě, kdekoliv jinde, tak je ta bitva prohraná třeba o 3 minuty dřív. Já díky tomu, že mám tadyhle tu pozici, z který vidím v podstatě úplně celou mapu a skoro všechny enemáky, tak já je tady můžu farmit. K tomu všemu, ten grill nemá protitřepinovku, což je pro mě úplně hrozně super, protože ten stroj má silný heše, a to je další hrozná výhoda tady té pozice, protože tím, že vy jste v podstatě na boku, respektive na zadku enemáků, tak tam je samozřejmě, že tanky slabý armor. To znamená, že tam ty hashy krásně fungují. Tady škoda, že netrefil tady ten hash, to by byla jako hodně pěkná rána, ale nevadí, nedá se nic dělat. A teďka já už se musím posunout dopředu. Takže mám tady nějakých 15 damage, nějaký rány tady padly. Vidím toho grilla, vím, že nemá vložku, takže jsem tady trošku damage greedy. No a teďka jsem se rozhodl zabít si to prase. Zbavit se tanků v této situaci, kdy prohráváme, bylo určitě lepší než sít pro damage, a tadyhle byla velká škoda, ten grill mě prostě kam si trefil a Já bych docela rád zjistil teda, kam mě trefil do té věže. Podle mě to muselo být někam do věže, protože kaminem by mě probil, když jsem mu ukazoval jenom věž. A já ten průraz teda nevidím. No tak to asi necháme průraz průrazem. Každopádně Grill mi to tady vysvětlil, ale já jsem mu tady poslal ještě jednu nád. Bohužel, sice to bylo hečko na čistý bok Grill z nějakého důvodu, to bylo fail hečko. OK, dobrý, nevadí, nedá se nic dělat. Tak jsem zkoušel další ránu. A tady já vozím na Vickersovi 12 heček. A všímejte se, že mi tady začínají pomalinku docházet, ale zároveň koukejte i jak jsou hrozně užitečný. A pořád je tady používám, já tady můžu teďka párat pademku. Párat, bohužel to sletělo do pásu, což je unlucky, ale tím, že jsem si ho teďka trekl, tak to vlastně nemělo žádný efekt. Takže další rána, zápal a teďka v tuhle tu chvíli, to už Vickers Unoob, já mám vyplay chat, takže já jsem sám zvědavý, co mi tam budou psát. Takže jo, takže teďka jsem se dostal do 1v3 koloban situace. Mám proti sobě padebečko na ránu, pademku na ránu a Gerilla, kterýho mám na 3. A já mám teďka 4 minuty času, mám otevřenou mapu, mám velmi pohyblivý tank, takže tato bitva je v celku v pohodě hratelná. Já bych teďka hrozně ocenil, aby bylo ve hře, aby byla ve hře možnost v replayích, nebo zrychlit replaye, one bot, protože já teďka tady budu docela dlouhou dobu drandit po mapě a jenom v podstatě využívat té pohyblivosti. Všimněte si, že to pořád hraju na vzdálenost, snažím se hrát vždycky co nejdál, co nejvíce deadlineu, protože já vím, že mám velký dohled, takže bych si měl pravděpodobně všechno úplně bez problému outspotnout. A moje teorie byla taková, že tady třeba jeden tank zůstal v kejvkách nahoře, což se bohužel nepotvrdilo, nebo bohužel boudík, já díky tomu, že mám... Pardon, to přišlo jako... nějaký signál z nebes. Každopádně animáci začali kepovat. No a já teďka mám několik možností, kde si to dekepnout. Můj plán teďka byl takovej, že si najdu sem do toho keře, sem, anebo sem klidně až na tu silnici a spotnu si ten kep. Kdyby se nic nespotlo tady, tak bych teoreticky zkusil ještě takhle tudy, tudy, dostat se někam sem a spotnout si ten zbytek toho kepu, protože tady je kámen, za který se dá schovat. No, uvidíme, co se stane. Já mám nabitý héčko, kdyby se tady někde objevil ten grill, v podstatě i to padebéčko nebo ta pademka, protože mají opravdu hodně málo HPček. No a grill se objeví tady. Bečet, report Vickers Camp, tady trošku štěstíčko, ten grill mě bouncnul, což v zásadě jako nic úplně, no neříkám, že to nic nezmění. Kdyby jsem tu ránu dostal, tak to budu muset hrát o dost opatrněji. Já díky tomu, že mě bouncnu, jak mám teďka ještě 12 HPček, takže teoreticky se můžu nechat klipnout od toho padebéčka. Tady bohužel špatná rána, tady jsem tu pademku měl zabít a nezabil. A teďka si nejsem jistý, jestli mi dá ránu, nedá, on byl takový taky nějaký zmatený a kepování lepší nápad. No takže, já tady najíždím na padebéčko, nechám vám si dávat ránu, v zásadě mi to nevadí a tady jsem možná udělal chybu, že jsem se nechal trefit od té pademky, protože kdyby ho třeba teďka já bouncnul a on je high rollnul znova, tak to vyhraje. Naštěstí, přesně na 69 pointech zabijím tu pademku, to znamená sekiruju si svůj 4. kill, je tady nějakých 4600 damage, což není damageově nějak úplně zázračný, ale neukazuju vám tuhle bitvu kvůli damage, ale proto, abyste se zamysleli, jak třeba se dá hrát tadyhleta bitva, respektive tadyhleta mapa, pokud máte nějaký takovýhle tank. Hold Baťáček, to je přesně hráč, který by měl poskytovat rady, takže mu moc krát děkujeme a my se vrhneme na druhou bitvu. Pardon, já nějak smekuju alergie, takže jsem takový trošku tady usmrkanej, mám i takový trošku nakřáplej hlas, ale toho nedá se vůbec nic dělat, vysmrkám se. Tak, tohle to bylo moje první Mko s tímhletím strojem po několika bitvách, kdy mi chybělo do MK fakt takhle malinko, buď jsem to nějak hrozně prodal, nebo jsem nějak umřel, nebo mi fakt chyběl třeba kill, měl jsem pěkný damage, ale prostě to vždycky nějak nestačilo a v tady té bitvě se konečně zadařilo. Je to helada, je to v 6kovém matchmakingu, jsou tady 2 pětky na každé straně, no a jak já to teda tady zahraju. Vidím, že se mnou jedou metka, heavy jedou na heavy flank, takže Ta matematika je taková, že my máme 3 metka, oni taky, takže tady by to mělo být nějak even. S tím, že oni mají turbo, což je tank, na který se docela věřím. Turbo není úplně dobrý battle pass tank, nebudeme se nic nalhávat. A potom tady mají Matildu a Gargoyle, což jsou 5. Na druhou stranu, Gargoyle může vás bouncnout, tenhle armor na to kolikrát i stačí, ale může vás taky probít za 300, takže na Gargoyle je potřeba si dávat pozor. A Matilda Black Prince je hrozně otravná tím, že má pene a má DPM. A tady mě bohužel blokla ta 3485, ještě jsem tam předtím dostal ráno od zakempenýho turba, ale tak whatever. Aspoň jsme zjistili, kde je. Hold i takhle, je nad tím potřeba třeba přemýšlet, hold někdy třeba vyměnit HPčka za informaci. Vzadu mě bounce něco za 250, přemýšlím, co to může být za 250, vypadá to jako třeba ten Gargoyle, nebo něco takového. A tady se objela Matilda díky tomu, že tenhle stroj má opravdu slušný díl, jak jsem jí tady dal docela pixel ránu. To samý tady na tu KV2, už za tuhle chvilku stíháme prohrávat 0-2, ačkoliv naše heaveny za chvilinku vyřeší to názhorna tady dole. A Gargoylík se nám spotl, takže já bez problému tady můžu dávat damage. Na chviličku to bylo 0-3, fakt jsme prostě prohrávali o 3 tanky. A teďka na mě najíždí turbo. Najíždí na mě turbo, já mám adrenalin, což je úplně super, dávám mu detrek a budu doufat, že mu stihnu dát ještě ránu. Turbo má hrozně slabou věž, takže já jsem mu to zkusil flickshotnout na turečík vedle mantletu, což se povedlo. Tu ránu jsem probil a teďka jsem se rozhodl naznačit, že odjedu, ale zároveň se vrátit sem. Mám 8 stupňů deprese nebo kolik, to znamená, že na Ridgeline se mi hraje docela pěkně a objevila se tady i ta Matilda. A teďka v tuhletu chvíli to není úplně dobrý, protože to turbo mám na 2 rány s troškou štěstí a tu Matildu na 3, na 4. A oni jsou 2 a já už za tolik HPček nemám a Matilda Black Prince má extrémně vysoký DPMko. No, uvidíme, jak se mi to tady podaří vyřešit. Turbo mě bouncnulo, já jsem mu dal krásný high roll do věže. A teďka čekám, kdo na mě první najede, tak prostě dostane ránu. Dávám ránu Matildě, která mi ji teda vrací, dávám teďka další ránu Matildě, nedávám, hituju kámen, což byla docela jakože velká chyba, každopádně to turbo to teďka zahrál úplně třeba tragicky a umřel. Každopádně tam Matilda, díky tomu, že má docela DPMko, tak mi tady stihl naflusat několik rán. Naštěstí mě taky bouncnul, takže to nebylo zas tak úplně strašné. Každopádně bitva je aktuálně 2v2, s tím, že já mám 400 HPček, KV2 je v podstatě na teďka už na pohled od všeho. A oni mají Gargoyle a KV2 v součtu nějakých 1200 HPčkách. No, já mám zatím 1900, 2 killy, ta KV2 pravděpodobně už teďka hrozně brzo umře, což se děje právě teďka. No a já nyní stojím v 1v2 pozici. S tím, že tady hrozně unlucky bouncuju toho Gargoyla a ta KV2 mě tady mysnula, což bylo štěstí. Mohl mě trefit, byl bych mrtvej, netrefil, bitva pokračuje. Najíždím na Gargoyla a doufám, že mě bouncne, což se taky přesně stalo. Gargoyle mě bouncuje, ale já teďka budu priorizovat tu KV2. To je pro mě mnohem teďka větší threat, protože ten Gargoyle mě prostě nezabije na ránu, pravděpodobně. Tadyhle, to si pamatuju, tahle bitva byla hraná včera na streamu, kdy byl zalagovaný server, tady ta rána byla vidět, že já jsem mířil, ale vystřelil jsem úplně pozdě, netrefil jsem kvůli lagu ten tank, hodně jsem rageoval tady u té bitvy, protože jsem jí několikrát skoro prohrál kvůli těm lagům. Takže tak, to je jenom takový fun fact. Teďka ke strategii. Jel na mě ten Gargoyle a já jsem věděl, že já musím prostě hrát o místo, musím tu bitvu natahovat a ideálně hrát to přes nějaký ridgeline, protože mám 8 stupňů deprese, když budu v halldownu, tak uhlu tenhle plát. To je moje docela jako nejvyšší šance na přežití. Takže přesto, že jsem tady teda postral jednu ránu a Gargoyle mi ji vrací, tak mně se tady podaří to odsouvat dřív, než na mě najede ta KV2. A ta KV2 to teďka udělala špatně, měl jet jeden z jedné strany, druhý z druhé strany a byl bych mrtvej. Místo toho, ta KV2 se rozhodla, že pojede stejnou cestou jako ten Gargoyle. Mně se podařilo si v poslední možné chvíli detreknout a tak KV2 jede dál. A v tuhle tu chvíli já jsem získal strašně velkou výhodu. Mám high ground a mám hlavně teďka možnost ujet, protože tenhle ten stroj má nějakých skoro 60 kiláků za hodinu maximálku. Jsem na otevření mapě, jsem metko, Takže já teďka můžu úplně bez problémů, podobně jako s tím Vickersem, využít svou pohyblivost a díky nějakému pozičnímu hraní přes camo bonus, no, spíš jako přes dohled, přes spotting a přes nějaký rozumný pozice tu bitvu nějakým způsobem potahat. Takže co já teďka dělám? Já se snažím teďka dostat co nejdál vlastně od toho bojiště a pomalu se do toho boje zase dostávat. To znamená, teďka si píknu spoza rohu, zjistím, jestli tam nic není, jestli se spotnu, nespotnu se, dobrý, můžu se posunout dál. A takhle to budu dělat v podstatě celou dobu doteď. Teď se mi povedlo spotnout tu KV2, já jsem teďka četl chat, protože jsem si toho nevšiml, protože jsem se na ní ani nepodíval. Všiml jsem si ji až teďka. A já jsem přemýšlel, jestli si tady někde najdu ránu. On se znova spotl. A tady je opět takový malý insight do mechaniky této hry. Pokud spotnete nějaký tank, tak na něj vidíte. To znamená, že kdybych se tady já nespotl, respektive kdyby jsme se teď nespotli navzájem, tak já vůbec neudělám to, co dělám teď. Já si najíždím do toho keře, kde asi jsem si myslel, že jsem na něj viděl. A opravdu, já tedy na něj mám ránu. Takže pomocí goldu on vůbec neví, odkud mu to lítá, a díky tomu, že tohle to dělá opravdu přesně, podívejte se, jaký rány prostě trefuju. Tak se mi povedlo tady naklepat tu KV2, teď se mi povede zabít toho Gargoyla, který vůbec nevěděl, odkud to přišlo, a spodl jsem se vlastně až teď. 2800 damage, 3 killy, 780 nabouncováno a zbývá mi poslední věda, 2 rány do KV2 a neumřít přitom. Já jsem doufal, že si tu KV2 spotnu takhle někde tady, což se nestalo. Spotl jsem se já, což jsem se hodně divil. No a klučina se objevil přímo tady a teďka jsem mu dal ránu a teď mi byl úplně jasný, dobrý, jsem mrtvý, já to prostě nestihnu odsouvat. Já jsem to pauzu v perfektní moment a to je jedno. Ta KV2 samozřejmě k mýmu štěstí, tak jeho teda obrovitánský smůle, mohl mi dát takhle pančí přímo do držky, ale místo toho tady zmlátil krtka a já díky tomu vyhrávám tady tu bitvu. Nebo až teďka vyhrávám tady tu bitvu. Takže tuhle tu bitvu nakonec jsem dotáhl do vítězního konce, 4 killy, 3066 damage. Bylo tam Mko a byla to, si myslím, docela pěkná hra. Když jsem ji zahrál, tak chat docela jako jel, byly tam GGs, takže a samozřejmě ne, tam bylo zero YouTube video, takže tady máte YouTube video. Takže doufám, že se vám tadyhle výběr dnešních replayů líbil. Já jsem měl tady ty replaye uložený, ještě mám nějaký a nechtěl jsem dělat videjko s jedním replayem, to je takový krátký moc a přišlo mi, že tady ty dva jsou tematicky aspoň trošku podobný, takže doufám, že se vám líbily. Pokud se vám líbilo video, tak určitě hoďte palec nahoru, určitě napište do komentářů, jestli se vám líbily tady ty bitvy, případně co říkáte na Vickerse a Jupansera a pokud jste to dokoukali celý. Jestli jo, máte ode mě garantovaný srdíčko na komentář. Nezapomeňte se podívat do popisu videa pro všechny potřebné odkazy, joiněte náš komunitní Xero Discord, dejte follow na Xero Instagram a taky se nezapomeňte podívat na godlike.gg/xeroga a touchgear pro příslušenství pro mobilní hráče. Děkuji moc krát ještě jednou, že jste koukali, mějte se pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se mějte. Zatím ahoj.